Ty nohy se nesmějí šetřit, 6.30 ráno, jdu běžet s bootcampem, snad jenom easy tempo v klidu, protože jsem prostě rozsekaný ze včera. Je zima, už jsem zase navlečený, tak snad neumrznu. Čau, tady byl středa, novej den, jdeme na to! Nakonec 15 kiláků. Na začátku s bootcampem to bylo asi 4. Takový cvičo. A trošku kruháč a trošku běhání, tak jsem to vždycky zapnul jenom na to běhání. Ale většinu jsem prostál. No a pak jsem se teda postupně navyšoval, co si dám. A nakonec jsem běžel až na Libeňský most. A můj klasický okruh. 15 dobrá. Ale teda nohy už cítím strašně moc. Tohle to už je, nevím, kolikátý den v kuse. Tohle podle mě už je třeba 8. nebo možná i 9. den v kuse běhu. Čas trošku zbrzdit, protože ty nohy bolejí strašně. Ale tak to chci. Jídlo. Plán na následující dny je jasný. Zítra po dlouhý době odpočinek a nepůjdu běžet. Už to bylo potřeba. Ten odpočinek nebude jen tak, protože v pátek mě čeká nejtěžší trénink z celého týdne a možná i z celé přípravy. Závěrečný masakr, který mi trochu napoví, jakým tempem se do toho maratonu můžu pustit, takže to bude hodně důležitý běh. A snažím se i na to připravovat tak, jako by to byl závod. To znamená, že dneska jsem už trošku víc jet ty sacharidy, teda jako na mý poměry. Zítra se do toho opřu ještě víc, budu víc pít, abych byl stravou ready. Nejvíc teď boju, kam strčit ty gely, protože já mám ty kapsy úplně debilní a pořád to hází a mě to nebaví. Tak se asi oblepím duct tapem, nebo já nevím. A do toho zalepím ty gely. Tam jsou taky rezervy, potřeba bych fakt jakoby nějaký trenky běžecký, správný, kde to nehází, ať tam můžu dát i mobila, protože ten musím taky mít sebou. Abych vám natočil, co prožívám. A abych netrpěl sám, musím to dát. Protože pak už kromě easy runů do konce týdne nastanou takzvaný taper weeks. A o nějakých 10-20% se ta kilometráž sníží. Aby ty nohy zregenerovaly a postupně se do nich vrátila ta síla a mohly vystřelit na startu maratonu. Už se to blíží. Není cesty zpět. Dobrou noc.